Pa mi gotovo bilo nepovjerenje i make-up, o tom ne budu odlovat. Ješiši. Ješiš, to ješ nic horší. Ješiš. Co tam dělala to? Hlavně, že kroutím zadkem, když žádný nemám. A tamhle se prostě zmaluje čarodějnice a pak se tam kroutí. Ješiši. Tož máš... To je jenom do pusy, oheň. Ahoj všichni, já jsem dnešní Evria, já jsem Sofie a dnes tady budu za... S Katkou, ahoj! A dnes budeme dělat jedno hodně žádaný video a to je, že moje mamka reaguje na moje TikToky, no a my můžeme začít. Co to bylo, duch? Co to bylo? Duch. Tak, nebudeme zdržovat a jdeme na první TikTok. A tady je Sofie v pyžamu. Proč je v pyžamu? Aha, protože se z ní stane nádherná Sofie za chvilku. To je hezký TikTok, Sofie, tady. Jo, jo. Punčocháče. Já edit Sofinka v punčocháčích. Já úplně. Jako co? Náhodou, punčocháče, to ti sluší. Sofie po ránu versus Sofie odpoledne, že ano? A tady, ježiš. Mamka mě bullyingovala. Ty jsi to neviděla, že ti tam udělám? Oslí uši. Ty mi furt děláš takový opičky. No. Ne, tak to jsem ti zkazila TikTok, viď? To je TikTok, který zkazila mamka. A tady co děláš? Tam je jedna písnička. Koukej! Jako mě to stačí, tam vyprázeš ten jazyk. Na co mám koukat, tam vyprázeš jazyk, jak tam kroutíš. To je nádherný TikTok. A tady? Transition. To je nádherná, tady kroutíš hlavou. Miky mě v pyžamu. Jež, ty jsi nějaká ošklivá, Sophie. Mami. Tady jsi hezká. A tady? Jsi v autě? Jsi mě? A ty jsi u kadeřníka? No, to teda kroutíš tou hlavou? To... Oh! Tady jsi dostříhaná. Ten jazyk. Co máš s tím jazykem, prosím tě? To je hrozný, nejde takhle pořád. Písek. To je ostuda, tady furt takhle vypazíš jazyk na lidi. To je trendy. Postižená, ty jo. No, jdeme na další. Aha. Teď to sluší. To je hezké. Estetik. To se mi líbí. Takovýhle TikToky dělej, než tam vypazíš jazyk. Jo. Yeah. Vypazíš svoje oblečení, to je hezký, že jo, lidi? Písnička byla trošku zprostá. Je. Ježiš, už jsem se v parku. Víde. Jej, I'm getting ripped tonight. To furt zpívat, jo. Je to děláš v parku, Sofie? To jsme si říkali, že v parku, prosím tě, nedělej TikToky, to je ostuda. Já nedělám nic ze zadkem. Ale hlavně tam dělám, jako... Woo! Tam můžou pro nějaký učitelé, nebo něco dělám, těch tam také kroutíš. Ježiš, tady fakt chodí celý den do parku. No ale jako, nebo tam třeba po nějaký známý, taky tam uvidí. To je ostuda. Ježiš, TikTok. To se nerozumí. To je... Oh, no co je tady to? Sofinka se zbláznila. To si porodila, představ si. Chudák Eleny. Mami, co jsi to porodila? Co jsi tam ale dělala? Staneček, mami gangstač. To je taneček. Co jsi předtím pila, Sofie? Nebo co jsi jedla? Hodně čokolády, vy? Aha, to je... Můj merch. Link máte v popisku. A náhodou ten merch je hezký. A dá se ho... S tou bílou sukní se mi líbí ten merch. I tady s tou. Kroutím nohama. To je taky hezký. To jsou moje džíny. O tom se nebudu tady zmiňovat. Jsou taky moje džíny. Ty nemáš svoje oblečení. Nemám. A teď co, to je moje bunda? Sofie. Jipře, to je moje bunda. Já nemám oblečení. Máš narvaný skříně. Co tam děláš? Mám jako zkus to, ty si zlomíš hlavu. Jenom říkám, že máš narvaný. Mami, už ten tancuju. Ješ, zase s tím jazykem lidi. No já tě jenom přerazím. Já se hezky krutím. Prosím, máš tolik skříní narvaných. Ale ty to máš takový Y2K starý oblečení, to je trendy. To si beru zítra tady, to mikino.
jestli ti půjčím, asi si zamknu moje skříně vidět. Ale jako jak ty mi to vůbec neřekneš, já to pak jako vidím někde na TikToku, že asi moje oblečení. A tady to jako to moc se hrozný. A tady co je? Tancuju. A můžu do tří počítat. Jedna, dva, tři. Teď tam třeba zamotáš. Teď jako vypadá nezvěř jazyk určitě. No jestli nevypadá, jsi nevyprazla jazyk. Jsi zapomněla, ne? Maminko, to byl nepovedený make-up, o tom nebudu mluvit. Zkus to takhle, tu nohu nahoru. Ale jako, to je hezký, že máš nohu nahoru, ale jako, jak jsi zmalovaná. Ježiš, ty linky se mi nepovedly tam tak. Jako ta noha je výborná. Ježiš. Teď moje linky jsou v pohodě. Jak jsem se to naučila dělat. A ty nechodíš nikam ven, viď? Jo, krásný linky, ale tak... Taky to v pohodě, ne? No, nádherný, ale prosím tě... Nechodím takhle ven, to byl nepovedený makeup. Ježiš, tady znova. Jako, to je hrozně hezký, jak cvičíš, já tam musím mít takovýhle linky na sobě. Ježiš. Škoda. Ježiši, au, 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 to bolí. Zkus to ty. No, to byste mě odvezli do nemocnice. Pak jsem tam spadla, jak nevím co. Strašně hezký landing, Sofínko. Tam jsi ty! No já vidím, jsem TikTok famous, jo, co nevěděla. To byl takovej hezký moment. Ježiši. Už je pokaždý ten hezký moment. A je po hezký momentu. A ještě je to lepší potom. To je ostuda. Já most. To je ale ostuda. To je na gymnastiku. To je ostuda, lidi. To je ostuda. Proč to děláš? Ježiš, to ještě něco horší. Ježiš. Ty jsi tam dělala to? Ne. To je ten test. Jaký... Ježiš, co tam děláš? Gymnastiku. Pak jde mnoho za hlavu. Já jsem to udělala prst. Jsem to udělala jako zprostěrnu. Ani o tom nevím. Kde je Sofínky zprostěrna? No co jsi tam dělala s prstem? Ne, takhle jsem si upravila vlas. Žádný Lidi, to je hrozný. Ježiš. A tady, no. Břišáky. Hlavně, že mám rybičky. A hlavně, že kroutím zadkem, když žádný nemám. Lidi, to je hrozný, to je hrozný. Mám ještě na další ty TikToky, jako... To je ostuda, to je co? Moje nádherný křivý zuby. Jako co? Krásná teďko. Krásná. Ty rovná tkaní, nebudu říkat, jak nás to stálo, ale... Historka. Řeže mi to pusu každý den, ale hlavně, že mám rovný zuby. Ale zuby jsou hezký. A tady? Outfit. To se mi líbí, když uděláš takovýhle. Proč to neděláš častěji? Protože to má strašně dlouho. To se mi líbí, když ty takhle hezky oblečíš a uděláš takový hezký TikTok. No to se mi líbí, lidi. Ale tam se prostě zmaluje jak čarodějnice a pak se tam kroutí. To je víc kontroverzně. Buď jsem stará a nerozumím tomu, a nebo já nevím. Tady. Ježiši. Strašně hezky mluvíme. No. A my jsme udělali tady to schválně, protože my chápeš tady ten náš trik s těma rukama tady. Vidíš, jak jsme to nepochopili, protože jsme fakt blbí. Jak se máme chytit, aby jsme udělali tady to. No proto jsme to pojmenovali dam. Holka. Female puppies. Tady to je co? Je to podle emoji, že se máš oblíkat. To je hezký TikTok. To má trvalo asi 3 hodiny. To má nápad. To má kreativitu. No. Vedle na outfit je trošku nepovedený. Ale to nevadí, je to moc hezký. A tady taky ještě co děláš? Samý. Tady flexuješ břišáky, ale outfit to hezký. A tady ten je trošku taky nepovedený. Tady ten se mi líbí, trošku Harry Styles vibes. Je, tady ten se mi líbí, ten můj nejoblíbenější. Zebra. To je moc hezký. A tady? Outfit. Outfit. To je hezký. I ponožky se ti k tomu ladí, no jasně.
No, jako detaily. Ty skinny džíny by byly hezčí k tomu rozdrbaný, jako velký. Jako ty mám džíny, co je to jedno. Ale hezký TikTok. Něco takovýho dělej, prosím tě. Se vrtíš. Teď to je co? Vlastně nerozumím. To je úhel. K tomu jsem nevěděla ty lyrics, tam zpívali o nějakým... Ježišmarja, to bych už hrabal. Jako, když jsem viděla tvojich TikToků, tak to by už hrabalo všem. A tady co dělat? Hele, to nejsi to... Či to je oblečení? To není tvoje oblečení. Taťkovi o to. Takže jako bereš moje oblečení a pak bereš ještě kamarádky tatínko? No, no. To jsem neuměla zatancovat, to jsme snažili 3 hodiny pochopit, ale mě takhle těma rukama. Je, a ty to je hezký. To je Sofinka modelka. To je hezký TikTok. Mě trvalo asi 2 dny se stříhat. No ale to je hezký. To se ti povedlo. Je, třeba malinká a hezonka. Už nejsem hezonka. No teď jsi taková krásná, no ale... Ježiš. Ale ježiš, taková malá si byla. Kotou. To je moc hezký. A modelka si byla, vy ty konce jsi youtuberka. Influencerka. No. Super. To se mi moc líbí. To je minutu dlouhý, jo, už to skončí. Jo. Tady co zase? Ty e-girl outfits. Aha, ježiši. Co to máš na tom koleni? To je řetízek. Proč to máš na... Kreativita. Jo, aha. Když ty tam necháš. Tady to nejsou šaty, to je sukně a tričko. Kurky. Sofinka bude designerka jeden den. Ano. Nebo stylista. Jako, aspoň se vám nekroutíš. Jo. Kreativita. Prostě. Ježiši. Proč máš? To jenom do pusy, oheň. No jsi normální. Ty trend? U těch vlasů. Jedný tiktoker mi zhořil ten vlas. No to já se tím, že to by... A zase ten jazyk. Ne, to jsem olízala. Teda mi. Jako, že jsi normální, tím mohli začít hořet vlasy. Takhle máš si před, to před obličí, ještě ty takový trdlo. Nejsem trdlo. No to seš. Já dostávám dobrý známky. No to jo, ale trdlo seš. Tady děláš co? Podobné. Když to je znova s ohněm? Ten transition byl trošku fail, ale... Já tě přerazím. To si mám zamykat všechny zapalovače, aby se s tím nedělal TikToky u tvojich vlasů. Takhle tady mít to. Je trendy. Lidi, prosím vás, to doma nedělejte. To vás rodiče nepochválí. To vám vyhubujou. Nedělejte to. Tady co to děláš? Je. Ty trend. Jako... Ten je trošku nepovedený. Kruhy. No, kruhy. Spíš se kroutíš. A tady... Ve sněhu. Nebyla ti zima? Se zapomněla oblíknout, ne? Košilku nemáš. No mi to vybralo trošku blbě, ale... No jako bundu jsi mohla aspoň dát. Možná se tam kroutíš, ty. Tě byla zima, tak musíš se trošku hýbat, vej? Mongo, ty jsi trochu vtipná. Já vím, že jsem vtipná. Tady je jak se líčím. Spíš odličuješ, ne? A skincare. To je skincare! No skincare, že to nelíčíš, ale to se líčíš. Teď se líčím. Patience. Ježiš, to je můj korektor. Vždyť já nemám žádný, když mi nekoupíš. Nemůžeš mi brát můj korektor. Ale já nemám žádný. Ale já si budu koukat na ty TikToky víc častěji, protože já se dozvím... Ty to je řasenka taky. Že mi všechno bereš. No jako z toho pyžama se zmohla způsobit můj na ten. Ježiš! Neřeš můj pyžama. No to je všechno. No lidi... Já nevím, co k tomu mám říct. Kreativita. Nevím, co k tomu mám říct. Jako, dělej ty TikToky, kde se oblíkáš. To trvá asi 2 hodiny. A tak udělej jeden třeba za dlouhou dobu, ale když tam zmaluješ a pak se tam kroutíš. To je ostuda. Že? No, ale my doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Nezapomeňte mi zanechat like, taky mi udělat odběr. Tady. A čau, do příštího videa.